Jmenuji se, je mi 47 roků, jsem asi normální ženská. Jsem dřív jako hodně cvičila, pak jsem nějak přestala, pak jsem měla nějaké zdravotní problémy, poté jsem zhubla paradoxně, ale pak najednou během 2-3 měsíců se to obrátilo, začala jsem přibývat víc a víc a víc. No a jednoho dne jsem prostě šla na internet, tam jsem našla vlastně tvůj odkaz. No, jsem to zmáčkla, objednala jsem se a řekla jsem tak a dneska dost a tak to bylo. No. Docela dobrý, jako jo. Ne, dobrý. Aktuálně, já nevím, něco přes 18 kg mám dole. Asi možná, jako váha je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě ty proporce jsme ženský, že jo, tak jako vypadá to trošku líp a vejdeme se do věcí, které už máme asi tak 5 let ve skříni, 10 a tak je to příjemný. No. Já mám ráda všechny věci, které jsou jako mega silový. Mě to vyhovuje, takže já mám ráda tohle. Je to rozhodně lepší, než třeba švihadlo. Ale ne, jako za mě jednoznačně ty silové věci. Jo, určitě, já bych asi jedna jediná věc a to je moje sebevědomí. Jako asi víc neřeknu, protože samozřejmě můžu říct, jakoby, že se člověk líp hejbe a takovýhle, a to je pořád spojený s tím cvičením, ale je to asi o tom sebevědomí, jo, protože asi jsem přestala nosit černé věci, teda ne, že to paradoxně není vidět, jo, ale samozřejmě nosím dál, ale já jsem chodila jenom v černém, protože jsem se za sebe styděla. A teď najednou začala jsem nosit šaty, jo. Jsem nikdy nenosila šaty, jo. Mám sobě Vánoce, ale... Takže jo, je to sebevědomí, jakoby z toho, jak člověk vypadá, tak. Mně vyhovuje, že to je soukromá lekce, protože hodně jakoby, věcí, které se tady nabízejí, jsou, že sice je to skupina, ale mezi ostatníma lidma, což už bych nechtěla. Potom mě na tom vyhovuje to, že tady jsme podobného věku, jo. Ono to je docela jako důležitý. Hlavně, když člověk jakoby měl ty kila navíc, tak se cítí líp mezi ženskýma, který mají prostě stejný problémy. Jo. Kdyby sem přišla prostě nějaká vyhublá 20, tak z toho člověk bude mít prostě, jako, tak koukáme se na tebe, že jo. Ale tak člověk z toho má prostě akorát depresi a ono jako, je to takový demotivující. Jako. Takže to se mi na tom líbí a myslím si, že asi jako i ten počet lidí, protože je to takový přátelštější, když nám je prostě 20 ženských tak to je o ničem. No. To je úplně jednoduchý, jo. Pokud jako chce něco změnit, tak jde a jde to zkusit. Jako stačí to zkusit. Když to nebude vyhovovat, tak to prostě jako nechá. Jo. Za zkoušku člověk pak nic nedá a rozhodně se nestrapní, protože tam fakt jsou jako, ty ženský jsou úplně stejný. Jo. Myslím, že nejsme úplně mladí, teda jako ty, my, co se tady potkáváme na 40, ale zase nejsme tak starý, aby jsme nemohli dělat prostě, nebo nebýt v tom životě aktivní. Jo. Pokud ta žena má nadváhu, jako jsem rozhodně měla já, tak prostě je to taky, prostě je to zdravotní riziko, jako ať to jde zkusit, ať to jde, prostě může to zkusit jednou, dvakrát, já si myslím, že tady se dá vždycky dohodnout a pomůže to, no, jako pro dobrý pocit asi, no. A taky je fajn věc, třeba já to mám tak, že hodně pracuju, rodina a tohle a najednou tady je prostě jiný kolektiv a nikdo neřeší nic a je tady jenom to cvičení a poklábosíme, všichni máme stejné problémy, tak jako tohle je taky fajn, si myslím, taková druhá stránka toho cvičení.